Vyšší princip. Já mám na vyšší princip jenom tu vzpomínku, že se to točilo v Hradci Královým. Já jsem tam hrál taky Němce, že jo, takovou celkem epizodu, ale zastřelil jsem Bášovou. Paní Bášovou jsem tam střílel. Ale pamatuju se, že jsme dlouho čekali na nějaké točení a byli jsme v těch německých uniformách a pak jsme šli do hospody na oběd v té německé uniformě, takže tam bylo trošku takové pozdvižení, co se to děje, že tam přišli německý vojáci v uniformě. No. To točil pan Krejčík a to byl náročný pan režisér. No, pan Krejčík byl takový svérázný člověk. No, hlavně bych řekl jedním slovem náročný strašně. A on měl jednu, nevím, jak bych to řekl, jednu svou takovou chybu, on neuměl jednat s lidma. On měl rád lidi, ale když se mu něco nelíbilo, tak začal křičet. No. A přitom proti tomu člověku třeba nic neměl, on byl takový temperamentní. Ale dělal dobrý filmy. Téměř všechny byly dobrý. Jestli mlátil herce, to nevím, mě nikdy nemlátil, ale pač já jsem velký taky. Ale taky si vzpomínám na jednu historku s panem Krejčíkem. Týká se to ale úplně něčeho jiného. Dělali jsme teď už po 98. pro televizi takovej film hranej. Hrál tam Lojza Švehlík hlavní roli a točili jsme scénu obyvatel domu, jo, jak je svolá domovní důvěrník, do sklepa. Ve sklepě jsme to točili, někde v Dejvících.